Pan Štiller s technickou. Já jenom čekám, až se tady kolegové z ODS trošku uklidněji a pro ty ruční zakončení a podobně. Takže tím, že vy chcete teďko jakoby od zastupitelstva posvětit zadání výběrového řízení a argumentujete tím, že je to v souladu se zákonem, pak se divím tomu, že na listopadovém zastupitelstvu loni jsme utratili miliardu za nákup sandry a zahrad Opatov. A vy jste na tu miliardu nechtěli posvětit od zastupitelstva vůbec nic. Takže který krok je nezákonný? Tenhle nebo ten minulej? Vy protestujete a úplně proti ničemu jinému, než o čem mluvíte. Protestujete proti tomu, že nechcete odsouhlasit zadání. A my nechceme, abyste odsouhlasili zadání. My jsme rádi, aby jsme se všichni dohodli a hlasováním potvrdili, že začneme pracovat na výběrovém řízení. A začátek té práce je samozřejmě, že určitou představu, kterou vám chceme nabídnout k diskuzi, máme, pochopitelně. Nicméně jako tady dneska opravdu nediskutujeme o tom zadání, ale o tom, že chceme začít výběrové řízení. Takže pokud něco protestujete proti něčemu, tak protestujete proti tomu, že nechcete začít výběrové řízení. A o ceně vůbec není žádná řeč, čili nemůžete protestovat proti tomu, že je předražená. Ještě není žádná. Je tam navržená. Takže ne, ne. Tam navržená cena. Už třikrát bylo vysvětleno, že pokud chceme dělat výběrové řízení, tak musíme vidět, jaký typ. Čili musíme si jej aspoň odhadnout, samozřejmě i s rezervou, nějakou cenu, aby jsme podle toho zvolili typ výběrového řízení. To neznamená, že to bude tato cena. Takže nemůžete protestovat proti předražení. To je dost blbý, co? Teď se s technickou poznámkou hlásí paní Soukupová.